To se neřeklo, že vyrážíme jenom za krásného počasí. Tak jsme vyrazili za pěkně hnusného počasí. Aby jsme nebyli to, my, aby jsme neběželi tyhle prostě na autobus. Tamhle to je ten autobus, na který běží. Jsme to zvládli. Tak už jsme v krásném lese. Strom se potkáme po cestě. Ne, to je důkaz, že už jsme ušli 3,5 kilometru, že jo? Dáme si tu sváču? Ne. Já už povětím bříško. To je v pytli. Potřebuji něčeho kousnout. Máme tak 5 kilometrů. Víš, to přeženu. 5 kilometrů ještě nemáme. Ale je tady hezky, to chtěl jsem říct, že jsme došli na asfaltovou silnici, což je jako hezký, kdybych měl jako silniční kolo, ale nechci potom dál pokračovat. Tady je krásná taková stezka. Doufám, že bude víc tak nějak tím směrem správným. Takže se vydáme po ní. Vypadá daleko líp. Měkoučká. Ty budem žádný, dej mi taky. Nedám, ty nepotřebuješ energii. Ty potřebuješ ba naopak vybít. No já jsem vybitej už ze včera. No a teďka nahoru. Nahoru musíme. Tady je to menší. Má rip stop, to je v pohodě. Čili tohle asi fakt nikam nevede, tyjo. Je tady docela tma. Jak jsi černý, tak je tam vidět úplný kulový. Co to je? Objevili jsme červenou. To vůbec nejseš vidět, jak jsi černý. Počkej, tě na filmu tady na sněhu, ti. O, Míša se objevuje v záběru. Jsi fakt jak ninja. Já se nám proměňuje to počasí. Chvilku sněží, chvilku prší a chvilku to. Chvilku nic. Chvilku nic, ne. Tak doleva. Já jsem tam doleva, zkouši ten rovný. No tady doleva půjde. Pre, je to tady krásný. Je to tady mám nafilmovat. Ten sníh. A tak, no. Počkej, těch stromků, tak jsou to vlastně taky. No jo. Natáčíme doprava. Jo jo. Pojď. Po červený. Nejdeme nahoru, jdeme tady, tudy.
Jakože jsme někam došli, jsme na takový už hraně. Jako na kopci. Sváča! A dáme si sváči. Je to nahraný. A to mám fajn. Krásný. Co je? Konečně výhledy. Panoráma ta. Nic moc. Ty kamaře, jde úplný prd. Za chvilku dorazíme na Skalku, což je takový osudový rozcestí. Rozmyslíme se, jestli budeme pokračovat doprava, což by vedlo do Mníšku, anebo budeme pokračovat doleva až do Dobřichovic. Začíná se pomalu stmívat, cesta je stále dobrá, my jsme se akorát tak nějak rozešli. Tak myslím, že budeme pokračovat dál, ne? Ale tady to vypadá docela živě. Je tam zámek. Kde? Jo. Ten nevidím. Vidíš ho tam, ne? Na ty kamaře. Tamhle tak. No. Jo, tamhle. Ej. Už nic nevidím. Tak nám padla tma. Jirka zjistila, že má vybitou čelovku, tak nabídneme čelovku a za chvilku to bude mít v pohodě. A už, navíc už to máme pár kiláčků. Jenom to tady dost kamenitý, co? Na kotníky dobrý. Procházka to je super, máme něco málo zatím přes 20 km. Skončíme asi na 26 nebo 27 třeba, když to vyjde. No, takže to je na celý den úplně v klídku. Na lehko. Tak jsme si na závěr dali malý sprintík, ale naštěstí obláček jsme stihli.